Zdravím všechny u novýho videa, dneska se společně podíváme na jednu legendu a tou legendou je La Llorona. Tato známá legenda pochází z Mexika, my si dneska o ní řekneme víc a podíváme se na různá videa, kde je pravděpodobně zachycená. Pokud se vám tohle video bude líbit, tak budu ráda za váš like, odběr, pokud ještě nemáte a my se jdeme bát. Já jsem o téhle legendě už párkrát slyšela, každopádně tady nějak můžete vidět nějaké fotografie, jak by asi měla vypadat. Řeknu vám o ní víc. Takže jak jsem říkala, tak tady ta legenda pochází z Mexika. Byla to žena jménem Maria. Maria zjistila, že její manžel jí podvádí a proto se cítila hrozně ublíženě a hlavně naštvaně. Vzala své děti k nedaleké řece a tam jim něco udělala, co nechci úplně zmiňovat, ale řekněme, že po tomhletom ani ona, ani ty její děti už nebyly naživu. Říká se, že její duch se toulá a hledá své děti, protože cítí vinu a lítost. Lidé tvrdí, že ji slyší brečet uprostřed noci. Prý hlasitě pláče a říká Mis Ios, což teď nevím, jestli vyslovuju dobře, ale v překladu je to mé děti, mé děti. Lidé říkají, že ji vidí nebo slyší poblíž vody, například u řek, potoků či jezer. A to je tak nějak jakoby všechno. Ještě jsem koukala, co je napsaný na Google nebo pravděpodobně na Wikipedii a je tady právě napsaný, že v mexickém folkloru je to pomstichtivý duch. A tady je ani živá, ani mrtvá, pomstichtivý přízrak a je tady napsaný, podle legendy Maria unáší děti, což nevím úplně, to jsem úplně neslyšela, je to možná taky možnost. Každopádně my se teď podíváme na videa, kde je údajně zachycená a konkrétně na kompilaci od Slept Hem. Dole v popise máte odkaz a všechen kredit jde právě jemu, takže takhle děkuji a jdeme rovnou na to. La Llorona byla zachycena dronem. When he flew the drone overhead, he managed to spot a strange figure that was lurking nearby. Je táhle nějaká postavička. As the drone flies closer to the mysterious figure in the clip, vody? You can see that it Možný? Appears to be a to woman je? Wearing a long white dress. Že ta postava vlastně má na sobě nějaký bílý šaty. Čím více k ní přibližuje, tím líp to vidí. Jenom tam stojí a kouká. A vypadá to hodně creepy, vypadá trošku jako Samara. Ježiši, jsem se lekla. La Llorona. La Llorona. Já to neumím říct tím jejich přízvukem. Legend, ano. Teď to vlastně říká. Říká celý ten příběh znova, takže Maria. A prý dokonce, aha, tak to jsem nevěděla, že holčičku měla a chlapečka, takže to byly ty její děti. Jo. Tak tady zase to vypráví trošku jinak, že o ní neměl zájem a jo, že ji opustil a ona ho pak viděla teda s jinou. Teď to přesně, ježiši, teď to tam říká, a my si nebudeme dávat zvuk. Prostě tady to opakuje, já to zkusím přetočit, jestli tam bude další záznam. Tak to jsem neříkala, že právě nosí na sobě tyhle bílé šaty a má tmavý černý vlasy. A je podobná právě tady týhle, co je zachycená na tom dronu. Otázka. Mně přijde jako takhle, že je to u vody, ale nevím to na 100%. Trošku to tak vypadalo, nevím. Napište mi dolů do komentářů, jestli si myslíte, že tohle byla ona nebo ne. Tohle video je z roku 2017 a je tady napsaný pár zachytil, nebo se setkal s La Llorona v Argentíně. V Argentíně? Was supposedly captured near the river that passes by the city of Gualeguay in Argentina. U řeky? O, dobře, dobře. One other are walking through a field. Jo, jen tak se tam chodí asi po pole nějakým, je tma. A má jenom jednu baterku. One of them shines the light up ahead and is immediately disturbed by what they see. No, tak to je super, tohle chceš vidět na své procházce, takový noční prochajdě, viď, jen tak po poli. křičet. OK, ten kluk byl asi hodně víc vyděšený než ta holka, to tak aspoň jako znělo, že se slyšela hlavně jeho, ale nedivím se, že věří tomu, že to byla ona. A hodně diváků si to myslí taky.
Jasně, vypadá to, že má zase ty bílý šaty nějaký. Každopádně otázka, jestli je to ona nebo ne, protože je fakt vidět trošku zvláštně, spíš má podle mě trošku takový namodralý šaty než bílý, ale asi je to taky jako možnost. Je spíš divný a celkově je to divná situace. Vemte si, že jdete po nějakým asi poli a vidíte tohleto, jo, prostě tohle před váma jde, najednou začne křičet. I kdyby to nebyla ta Lajarona, tak je divný, že by prostě tam byla nějaká ženská, která křičí. No, máme tady další video a asi nejlíp, jak bych přeložila tady ten název, tak asi jen část toho textu, a to je výkřiky plačící ženy. Lajarona states that anyone who hears her cries may suffer misfortune or even death. Ne, tak to jsem nevěděla, že prý ten, kdo ji slyší, tak může dokonce až zemřít. Which translates to oh my children or oh my sons. Jo, jasně. Teď on to řekl, jak jsem vlastně říkal předtím, že co ona volá, mé děti, mé děti. And if they sound distant, then she's very close. A když to slyšíte daleko, tak je vlastně blízko. To mi trošku připomíná Skinwalkera nebo něco takového. Tak to většinou bývá, když to slyšíte prostě, že je to dál, tak je to blíž, a když to slyšíte blízko, tak je to naopak daleko. V roce 2017 někdo nahrál tohle na YouTube. A můžete tam slyšet, jak někdo brečí. OK, někdo tam určitě brečí. Nějaký sekuriták tohle natočil. Jako ať už tam brečí kdokoliv, tak je to smutný. The same tortured screams can be heard in this video uploaded by Gazia in 2014. I tady, v tomhletom videu, v roce 2014. The wailing is loud. Je to zajímavý, že je to dost podobný. Tamto video bylo z roku 2017 a tohle z roku 2014 a je to skoro totožný. Já vím, že by to každej mohl třeba napodobit, ale ta podobnost je mi celkem divná, zvláštní. Shrill and pierces the still night air. And while several viewers have noted that it could simply be dogs calling out in the darkness, it is the last scream at the very end of the video that sounds terrifyingly human. Nějaký diváci říkali, že by to mohly být psy, což je samozřejmě možný a mohl by to být vlastně ve finále kdokoliv, nemusela by to být ani tahle ta legenda, tahle ta žena, ale ten poslední křik prej zní hodně lidsky. If it is indeed La Llorona, zní no. Zase lidi, napište mi dolů do komentářů, co si myslíte o taj těch videí. Já už jsem tak nějak svůj názor řekla, ale jsem pořád jako tak 50 na 50, jo, jestli existuje tahle legenda, od toho se tomu říká legenda, že jo, samozřejmě, že nevíme, jestli je to opravdu pravý nebo není, ale ta podobnost těch dvou videích je prostě a jasně zvláštní. Každopádně dneska zdravím Hanku za to, že má zaplý mé notifikace, moc si za to děkuju a pokud chceš i ty, abych tě příštím videu pozdravila, tak se hoď u mě odběr a zvoneček a napiš do komentáře hotovo a třeba příště pozdravím právě tebe. Další video tady máme Lajarona, byla zachycena na benzínce a na bezpečnostní kameře, tak to mě zajímá. V roce 2019 v březnu, je to teda z bezpečnostní kamery, jak jsme říkali. Někde v Mexiku. Což by dávalo smysl. Oh, hello there. OK. To vypadá víc jako ona, popravdě. I kdyby měla fakt nějaký svatební šaty. Prý, že to může být i klidně kostým, což samozřejmě může, jenom je divný, že jsou vidět jenom ty šaty a ten člověk vyloženě ne. To je na tom takový zase zvláštní. Which would make it very difficult for the prankster to obtain the footage. To je pravda zase. Že je to možná přidává na té pravosti, že je to vlastně z bezpečnostní kamery a jak by ten prankster, ten co by to prankoval, vlastně získal ten záznam.
Což všechno samozřejmě souhlasím. Je to zajímavý, jak tam ta postava není vidět a jenom vlastně ty šaty. Je taky zvláštní, že má svatební šaty, ale já mě to nějak jako spojovala jsem si to s tím, že to byl její manžel, který ji podved, takže prostě nějak to manželství, tak asi kvůli tomu jako svatba a tedy. Nevím, nechápu, ale to je moje logika asi. Každopádně tohle vypadá zajímavě, i když by to mohl být kdokoliv, tak je to trošku něco na tom divného je. Další video tady je já to nikdy neřeknu. Já už pokolikátý jsem to řekl. La Llorona. Lurking in the shadows. Prostě vykoukává nějak ze stínů. To mě zajímá. Tam někdo chodí, ne? Ne, to je nějaký ten normální člověk. Jo, takže ten kameraman, co to natáčí, tak můžeme ho na začátku hned slyšet, jak říká, zmizela z chodníku a druhý chlap tam běží. Jo. Jde to zkontrolovat? Zmizela. A taky to myslím říkají, že to je z Mexika. Neviděl tam nic zvláštního, takže se vrátil. Ale pořád to natáčí. Takže tam něco bude určitě, že ano? Takže se to tam znova objeví. Jde. It looks very much like an old woman. She has a hunched posture and very long arms. Co to sakra je? Že to vypadá jako stará žena. No dobře, ale jako jak to chodí? Co to? Já si ani pustíme to. No celkem rychle běží. To je jako hopká si celkem nebo hopká. Leze celkem rychle. You can see that the figure seems to appear from the shadows just as the second car passes. No jasně, jako že ona vyjde ze stínu. Jakmile projede to auto. As the woman is wearing black and not the typical long white dress so often seen in videos of La Llorona. Je pravda, že má na sobě černý šaty tentokrát a ne bílý, ale já nevím lidi, přemýšlím, jak by to mohli tohle nafejkovat. Asi jde všechno v dnešní době, možná. Jako objevila se až potom, co tam projelo to auto, to je pravda, to je trošku divný. Já nevím, nevím, co by to mohlo být a jak by to udělali, tak no, možná by to se dalo udělat. Podíváme se ještě, jestli to nějak pokračuje. Trošku jo. Authenticity, choosing to believe that the woman is more likely a construct of some very clever special effects. Někdo říkal, že jsou to speciální efekty, no. It's certainly one of the best we've ever seen. Zajímavý. Netuším, napište mi dolů do komentářů, co si o tom myslíte vy, ale je fakt zvláštní, že vyšla jak kdyby z toho stínu. To je trošku divný. No, zajímavý lidi, jako nevím, co na to víc říct, jenom, že stejně asi nejsem o moc chytřejší, nebo možná trošku jako v tomhletom, ohledně téhle legendy. Každopádně, za mě zajímavý videa a u mě je to tak 50 na 50. Pořád nevím, jestli opravdu existuje, ale tak nějak asi jsme si v tomhle videu všechno řekli, takže já už to nebudu dál okecávat. Napište mi dolů do komentářů, na kterou legendu bych se měla podívat příště a já se na vás budu těšit zase u dalšího videa.